Elektromobil je automobil na elektrický pohon. Je poháněn elektromotorem a jako zdroj energie využívá obvykle akumulátor. Důvodů pro řízení elektromobilů je hned několik. Taková auta na elektřinu neprodukují svým provozem výfukové plyny a jejich motory vykazují výrazně nižší opotřebení. Stejně tak náklady na jejich provoz jsou v porovnání se spalovacím motorem mnohonásobně nižší. Elektromobily však mají i své nevýhody, a to nižší dojezdovou vzdálenost, delší dobu potřebnou pro nabíjení a hlavně i cenu. Za nové auto na baterky totiž zaplatíte minimálně 500 000 korun. I přesto ale řidičů elektroaut přibývá. V jakých elektroautech se tedy dnes jezdí nejvíce? Tím prvním je Nissan Leaf, co by nejprodávanější elektromobil na světě. Tento model se může pyšnit opravdu tichým chodem, o který se stará 80 kW synchronní motor. Z 0 na 100 vytáhne Nissan Leaf za 11 sekund, což je na poměry elektromobilu zlatý průměr. Maximální rychlost vozidla pak činí až 150 km v hodině. Nejnovější verze tohoto elektromobilu s kapacitou baterie 30 kWh dokáže reálně ujet až 220 km na jedno nabití. Průměrná spotřeba však činí 15 kWh na 100 km. Všechny moderní elektromobily je možno dobíjet v rámci sítě rychlonabíjecích stanic, kterých v České republice naštěstí rok od roku přibývá. Většina řidičů elektroaut však své miláčky dobíjí hlavně z domova. Způsob nabíjení z domácí sítě však výrazně prodlouží dobu nabíjení. Rychlonabíjení přímo na elektropumpě z 0 na 80 zabere 30 minut. Při nabíjení z domova je k úplnému dobití potřeba 8 hodin. Volitelná palubní 6,6 kW nabíječka umožní rychlonabíjení a tudíž dokáže tuto dobu zkrátit na pouhé 4 až 5 hodin v závislosti na typu baterie. Cenově se podle verze a výkonu pohybuje Nissan Leaf od 730 tisíc až téměř k milionu. Další na řadě je elektromobil od francouzské automobilky Renault, a to konkrétně model Zoe. Právě jde o nejprodávanější elektromobil v Evropě, protože v poměru cena výkon jen těžko hledá konkurenci. Zoe zvládne zrychlení z 0 na 100 za 13,5 sekundy. Maximální rychlost je pak úctyhodných 135 km za hodinu při maximálním výkonu 68 kW. Renault Zoe maximálně nabídne baterie o kapacitě 41 kWh s podporou rychlonabíjení. Dobít auto doma trvá standardních 8 hodin a u rychlonabíjecí stanice dobijete na 80% už za půl hodiny. Na jedno nabití pak baterie slibuje reálný dojezd až 300 km, což je nadprůměrná hodnota, která v této třídě automobilů není zase tak často vidět. A máme tu další Nissan a další Ney, tentokrát nejprodávanější elektrickou dodávku v Evropě. Tou je Nissan e-NV200, která dokazuje, že elektroauta nemusí být jen malé hatchbacky. Tento model staví na stejném pohonném systému jako Nissan Leaf. Jeho spotřeba je však o něco vyšší, a to 16,5 kWh na 100 km. 80 kW motor umožní maximální rychlost 140 km v hodině. Zrychlení z 0 na 100 pak zvládne za 14 vteřin. Reálný dojezd činí 130 až 150 km v závislosti na terénu, počasí a váze. I v tomto případě platí, že standardní dobytí trvá 8 hodin. Stejně tak jako rychlonabíjení z 0 na 80% zabere 30 minut. A nyní elektrický bavorák do města. Na řadě je totiž BMW i3, který je mnohými považován za doposud nejlepší elektromobil pro městský provoz. Ať už jsou to jeho rozměry, vajíčkovitý tvar anebo úsporné pneumatiky. BMW i3 je ve všech ohledech mazel, který klame vzhledem. Na městský elektromobil se totiž pyšní výbornou akcelerací. Z 0 na 100 zrychlí za 7,3 vteřiny. Maximální rychlost pak činí až 150 km za hodinu. Tyto hodnoty má na svědomí elektromotor o výkonu 125 kW. BMW i3 nabídne hned tři módy jízdy, a to běžný mód Comfort, dále mód Eco Pro se slabší akcelerací a následně ještě úspornější Eco Pro Plus. Baterie i3 se skládá z 8 modulů po 12 článcích. Nejnovější modely jsou vybaveny litium-iontovou baterií od Samsungu s kapacitou 33 kWh, z čehož využitelných je 27,2 kWh. Taková kapacita umožní maximální dojezd až 200 km. Průměrná spotřeba na 100 ujetých kilometrů pak činí 12,6 kWh. BMW i3 doma dobijeme za 6 až 8 hodin. Na elektropumpě pak nabíjení trvá pouhých 30 minut, což už je hodně pěkné. Za nejvýkonnější model BMW i3 zaplatíte něco málo přes milion. To však není nic v porovnání s následujícím elektromobilem.
V naší top 5 se totiž nesmí chybět elektromobil od firmy Tesla. My jsme si vybrali řadu S. Naším favoritem je jeden z nejnovějších modelů s označením S100D, který nabídne momentálně nejvyšší dojezd na světě, a to 536 km na jedno nabití. Maximální rychlost tohoto vozu je pak 250 km v hodině, což už je maximálka, na kterou jsme zvyklí u klasických spalovacích motorů. Vozy řady S jsou osazeny bateriemi o kapacitě 100 kWh. Při nabíjení z domova lze mít už za hodinu nabito na dalších 83 km dojezdu. S funkcí Supercharge na nabíjecích stanicích Tesla si lze pak za 30 minut dobít na dalších 300 km. Vozy řady Tesla S a Tesla X jsou navíc vybaveny autopilotem. Umí se tedy řídit úplně sami. Pakliže vás Tesla Autopilot zajímá více, podívejte se na naše video, ve kterém jsme si samořídící Teslu vyzkoušeli na vlastní kůži. V České republice zatím Teslu S100D nekoupíte, ale kdybyste si pro ni přeci jen chtěli dojet třeba do Spojených států, připravte si něco okolo 2 milionů korun. A pakliže vám to přijde málo, ještě je tu sportovní verze P100D, která se z 0 na 100 dostane za 2,5 sekundy. Za tento model si připlatíte ještě o milion navíc. Na trhu s elektromobily je momentálně stovky až tisíce různých modelů. V naší top 5 jsme vám však chtěli ukázat různé typy a kategorie dostupných i méně dostupných vozidel na elektřinu. Jaký elektromobil se vám z našeho výběru líbil nejvíce a který vám zde chyběl?